Možná by se mají do práce ráno. Jdeme si dát tancovat. Výborný popcorn hodový. Vítaj bratře, vítaj bratře, vítaj. Točím jako život. Tak. Vy to máte ještě daleko ty hory tam u vás, no tak. My si to jdeme jen obhlédnout. Vem si asi. Jo, tak. Ne, jedna farnost a sousední dědina, tak musíme, to jinak nejde. Jo.